Ahoj, vás zdravím a vítám u dalšího videa. Tentokrát si budu svoje nechtíky, které jste mohli vidět v minulém videu, zdobit, aneb jak z jednoho dělání nechtů vytěžit 3 videa pro vás. Tyhle nechty jsem prodlužovala na šablony gelem, pokud by vás to zajímalo, tak v minulém videu můžete vidět celý postup. Já už tady začnu s připravováním nechtu na barvičku. Já mám ty nechty vyhlazený, mám je úplně připravený, ale ještě si je tady vyčistím cleanerem a štětečkem, aby byly fakt dokonale čistý. Budu začínat barvičkou Panama, kterou si budu dávat na palec. Panama je úplně krásná světlou linkatá nude barva. Je to první barva, kterou jsem vůbec od Nechtománie na svých nechtech měla před rokem zhruba. Bylo to v srpnu 2020 a je super, akorát, že jsou v ní maličko vidět tahy štětcem. Je fakt potřeba mít lehkou ruku, ale když se nanáší full cover štětcem, tak to jde úplně v pohodě. Dávám 2 vrstvy, ale natáčela jsem jenom jednu a rovnou si tady dávám Crystal Shine Top Coat, ale potom na ostatních nechtech budu volit trošku jiný postup, ale to ještě za chviličku uvidíte. A Crystal Shine Top Coat dávám nejdřív takový tenčí vrstvě a postupně tam trošku přidám, kam jakoby potřebuju. On má občas takovou tendenci dělat trošku mapky, ale když se ho trošku přidá, tak je úplně v pohodě a dělá krásnou jednotnou vrstvu. Po nanesení ten top coat otáčím ještě vzhůru nohama, aby se hezky dorovnal, a pak to teprve dávám vytvrdit. No a pokračuju dál na ukazováčku barvičkou Ruan. Nevím úplně, jak se to vyslovuje, ale řekla bych, že asi Ruan. A zase úplně nádherná nude barvička do hněda, bez žádného podtónu, do oranžova, do růžova, prostě čistě béžová, hnědá nudka, krásná úplně. Zase dávám 2 vrstvy, ale natáčela jsem tady po každý jenom jednu, až u malíčku jsem natáčela 2, a protože jsem vám chtěla ukázat, že tam to bylo jakoby opravdu potřeba. No a na prostředníčku pokračuju barvičkou Milau, která je o trošku tmavší než ta předchozí Roan, ale zase bez žádných odstínů, bez žádných jiných podtónů, do oranžova nebo do růžova, čistě prostě hnědá, krásná barvička. Tyhle ty Roan a Milau si myslím, že pokud jakoby nemáte žádný nudky ve sbírce, tak tyhle ty určitě bych doporučila, protože sednou každému, ke každému tónu pleti, jakoby kůže, a jsou fakt super. A další barvičku používám Naked. Mám ji už jenom takový jakoby zbyteček. Já už jsem ji dostala takhle jenom na vyzkoušení zbyteček, abych ji zkusila, když tak si pak koupila celou. A asi si určitě koupím celou, zase úplně krásná barvička, která ale už má trošku nádech, možná do růžova bych řekla, nebo spíš tak jako do teplého červeného tónu. Na malíček si dávám barvičku Smooth Nougat a to už je taková tmavší hnědá, řekla bych s kapičkou šedý, a je teda mnohem řidší než většina barev z Nechtománie, co jsem vyzkoušela, a i trošku hůř kryje, jsou potřeba 2 vrstvy, ale ve druhé vrstvě už je to úplně v pohodě, to uvidíte za chviličku. Ona ani ta první jako nevypadá nějak extra blbě, a na tom videu to není vidět, ale v reálném, na reálném světle mi přišlo, že trošku prosvítá, ale když jsem takhle potom dala tu druhou vrstvičku, tak už je úplně, úplně v pohodě a vůbec bych neřekla, že je nějak třeba trošku hůř krycí než ty ostatní. Dávám teda vytvrdit, celou ruku tam nechávám ještě minutu, no a nedávám zatím teda top coat a budu pokračovat zdobením kamínkama. Já začnu na palci, budu používat tentokrát černý kamínky a budu používat takový tmavě fialový, ty jsou z Nechtománie, to jsou SS3 velikost a je to barva ametyst a ty černý jsou nějaký no names AliExpressu. Na nehet jsem si teda nanesla gel na kamínky, ty kamínky do toho poskládám, pak si vezmu kaviár, mám tenhle ten černý 0,5 mm z Nechtománie a chtěla jsem ho tady právě vyzkoušet na sobě, protože ten černý jsem chtěla dlouho a dlouho jsem se k tomu rozhoupávala, abych si ho koupila. A nakonec, když ho mám, tak se mi strašně moc líbí. Celý ten design, když už ho mám teda vytvrzený, tak objedu Fix Me gelem z Nechtománie, který je určený na kamínky. Já takhle tím ty kamínky vždycky objedu, abych měla fakt jako jistotu, že to bude držet a nikam se ty kamínky nehnou po celou dobu nošení těch nechtů. Ten Fix Me gel dám vytvrdit samozřejmě a pokračuju dál na ostatní nechty, kde tenhle vzor, tohle skládání kamínku budu opakovat úplně stejně jako na tom palci. Mám to na všech nechtech úplně, úplně stejný. Akorát tady na těch ostatních nechtech postupuju tak, že jsem rovnou ten gel na kamínky dala do výpotku nebo jakoby na výpotek té barvy, nějak jsem to nestírala, ani jsem nedávala top coat,
A topku budu dávat až úplně teďko nakonec, když vlastně už ty kamínky budu mít poskládaný. Ale ještě nejdřív, než vlastně budu dávat ten topkout, tak ještě jednou ty kamínky všechny objedu tím fix mígelem, abych fakt měla jistotu, že to bude držet. Objet to topkoutem by asi úplně nestačilo, si myslím, protože ten nemá žádnou fixační schopnost v podstatě, takže je asi potřeba mít na to nějaký gel na kamínky přímo. Teď už teda beru Crystal Shine klasický, mohla bych vzít mléčnej, ten Milky White, jak mám, ale rozhodla jsem se i přesto, že jsou to jakoby nůtkový barvy a ten Milky White by mi je úplně krásně sjednotil, tak i tak jsem se rozhodla použít normální obyč Crystal Shine. Tady už si můžete všimnout hotových nechtíků, podle mě jsou úplně krásní, strašně moc se mi líbějí, sama se je musím pochválit a i když jsou to nude nechty, kterých jsem neměla už víc než půl roku, tak si je teď docela dost užívám. Tady už mám takhle hotový obě ruce, posuďte sami, jak se vám to líbí, nelíbí, určitě budu ráda, když mi v komentáři dáte vědět, jak se vám to líbí nebo nelíbí. Já si v tuhle chvíli připadám trošku jako chodící vzorníček, ale zase na druhou stranu to není vůbec nic špatného, protože aspoň holky vidějí, jak ty barvičky vypadají reálně na nechtech, na tom vzorničku je to přece jenom trošku jiný, protože jsou ty vzorníky čirý, takhle to vypadá přímo na nechtech a tyhle ty barvičky si myslím teďko na podzim dost poletějí, takže jsem ráda, když je holky chvilku aspoň uvidějí na mých nechtech takhle reálně. Jak jsem říkala, budu ráda, když mi dáte vědět, jak se vám ty nechty líbějí a jdeme se vrhnout ještě na odpověď na otázku. Ahoj, zdravím vás ještě takhle osobně. Otázka pro dnešek zněla, jestli se mi líp dělají nechty na sobě nebo na někom jiným, co je jakoby příjemnější, co se mi dělá líp. A já osobně musím říct, že asi nechty jakoby dělám radši někomu jinému. Sice na sobě mě to baví v tom, že můžu zkoušet nové věci, můžu úplně jakoby trénovat nové věci, které bych se ještě třeba na někom jiném neodvážila. A nebo třeba se s tím můžu prostě crcat, může mi to trvat klidně 8 hodin dělání nechtu a je to úplně jedno. Ale zase na někom jiném mě na tom baví to, že vlastně on má takovou tu radost toho výsledku. Baví mě to, že ty nechty jsou v podstatě za chvilku hotový, když teda porovnám jakoby s tím, jak dlouho já sobě dělám nechty, tak beru jakoby za chvilku, protože fakt sobě ty nechty dělám klidně 7-8 hodin, protože k tomu ještě natáčím, takže to prostě trvá. No a někomu jinému je mám většinou do 3 hodin hotový, takže v porovnání s tím, jak dlouho dělám sobě nechty, je to rozdíl, je to chvilka. A asi teda radši dělám nechty někomu jinému než sobě, bych tak jako řekla. Co se týče toho, co je jednodušší pro mě, tak pro mě je asi jednodušší ale udělat jakoby naopak zase nechty sobě, protože sobě nemusím být až tak opatrná. Když se někde střihnu, říznu bruskou nebo pilníkem nebo tak, tak je to v podstatě jedno, stane se, ale u někoho jiného to úplně nechci, aby se to stávalo. A celkově ta práce na sobě je úplně jiná, než potom, když děláte nechty někomu jinému. Já si myslím, že tohle vám potvrdí úplně každý, že kdo třeba začínal dělat nechty sobě a učil se to na sobě a pak dělal první nechty někomu jinému. Bylo to těžké to udělat ty nechty, protože fakt si myslím, že tohle by potvrdil asi každý, že je to úplně, úplně něco jiného dělat nechty sobě a potom třeba nějaký klientce nebo i kdyby třeba v rodině mamce nebo takhle, úplně o něčem jiným. Jak jsem říkala, jednodušší pro mě je teda udělat nechty sobě než někomu jinému, ale zase radši je dělám někomu jinému než sobě, protože to až tak netrvá. A mám radost, když vidím, jak ty holky z toho výsledku mají radost, jak se jim líbí ty nechtíky. Tak pokud vás něco bude zajímat, úplně cokoliv, nemusí to být ani ohledně nechtu. Kdyby vás cokoliv zajímalo, měli jste nějakou otázku, tak mi ji napište dolů do komentáře a třeba právě tu vaši otázku do příštího videa vyberu a takhle osobně vám ji zodpovím. Tak jo, moc děkuju, pokud jste dokoukali až sem, mějte se krásně a ahoj.